Podíváme se na kouzlo, který se jmenuje Thunder Step. Thunder Step najdete v Xanathar's Guide to Everything, což je skvělý rozšíření, který doporučuji všem, pokud vás baví D&Dčko a hrajete ho aktivně, si koupit, protože tam jsou super věci. Je to třetí level kouzla, to znamená full castři ho dostávají na svém pátém levelu postavy. Má casting time jedný klasický akce, úplně normálka, range 90 feetů, úplně normálka, komponent jenom verbal, což je super, nemusíte nic dělat rukama, nemusíte mít žádný materiální jako věci a takhle, a duration je instantaneous, což znamená, že to stane prostě takhle. To kouzlo vás teleportuje na jednu, v pravidlech je napsáno unoccupied space, to znamená, že prostě na podlahu, kde nikdo nestojí a že se nemůžete portnout jako do zdi někam, že jo? Který vidíte, což je důležitý, takže ve tmě se vám to bude blbě dělat, samozřejmě v té vzdálenosti, kam můžete. To znamená, do 90 feetů, kdekoliv kolem vás, kam vidíte a vejdete se tam fyzicky, se můžete teleportovat. Hned po tom, co zmizíte, se ozve hromový řachot a každá bytost ve vzdálenosti 10 feetů kolem toho místa, odkud jste se zrovna teleportovali pryč, si musí hodit Constitution Saving Throw, který když se jim nepovede, tak dostanou 3d10 Thunder Damage. Pokud se jim to nepovede, pokud se jim to povede, dostanou půlku tohoto zranění, takže tak jako tak dostanou damage. Nevýhoda tohoto kouzla, myslím si jediná, je, že tenhle ten řachot je slyšet do 300 feetů kolem vás. 300 feetů není zas tak moc, ale pokud je to kouzlo, který používáte, abyste třeba utíkali z vězení, tak začnete mít trošičku jakoby problém. Tohle to vlastně zní jako, že OK, tak prostě použiju Misty Step, nebo jakoby Hellish Rebuke, nebo něco, co třeba dá větší damage, nebo mě portuje na větší vzdálenost, nebo můžu portovat jako bonus akci. Těch kouzel, který dělají tyhle ty efekty, je víc. Proč zrovna Thunder Step je tak dobrý? Je to kvůli druhému odstavci, který má tohleto kouzlo, který říká, že můžete sebou vzít jednak samozřejmě všechny věci, které nesete, pokud nemůžete sebou níst víc, než unesete fyzicky. Navíc můžete teleportovat jednu bytost, která je willing, která chce se s váma teleportovat, která je vaše velikost anebo menší, takže jednoho dalšího člověka prostě nebo jakýhokoliv to. A když jste velký, což vlastně z hratelných ras asi nikdo není, takže to nemusíte řešit. I s jeho gírem, i s jeho jakoby věcma. Je to kouzlo na třetím levelu. Misty Step, což je další kouzlo na třetím levelu, který vás teleportuje jenom vás jako bonus akci a nedává damage. Když se srovnám s Thunder Stepem, který sice je akce a je slyšet, představte si, že vidíte vašeho vizarda, který je prostě obklopený nepřátelema, víte, že to jakoby nedá. Naběhnete tam, chytnete ho, puf, odpálíte se, teleportujete se s ním pryč a ještě tam necháte jakoby damage v 10 feetech kolem něj. A nebo vy jste wizard, jsou kolem vás nepřátelé, vy máte málo životů, potřebujete se nějakým způsobem zachránit a nemůžete prostě zakástit jakoby fireball, protože tam jste vy a je tam ještě někdo jako jeden další člověk. Nemůžete používat area efekty, protože prostě byste mohli hitnout svýho kámoše, který stojí jakoby přímo u vás, tak ho čapnete, teleportujete se i s ním, necháte tam za sebou jenom jako spoušť totální. Takovou zlo, který je extrémně málo používaný, ale jakoby je to věc, kterou využijete jako ve spoustě situací, je to zároveň damage, zároveň hrozně dobrý, jako vlastně něco mezi crowd control a utility je ten teleport, že jo. A ta flexibilita toho, že můžete vzít sebou jednoho člověka, je fakt, myslím si, extrémně podceňovaná. Takže doporučuji vzít si tohle kouzlo do vašeho seznamu.